słowo najwóle, dla nas jako werwadyk. A jako spustne je wyberli, jako obcenywana, a często zneużywana. Wspominam si, że chyba jedno na przykład wyklucza, że na dużym wiecem za sprawę wiec. Ale Townsend, snap, nemyslíte, že všechno to pomyslí se mé vraždění? Chcete říct, že neuznává přinášení oběti a hodnou? Uvěřila, že bych pravilnost splnila. Uvědomuji si však, že jako žena mám omezené možnosti. Tudíž se musím stát jistit, že jsem ženou myslím než. Pochybuji, že bez podpory našich žen doma bychom vyhráli válku. Může začínat válku. Ženy to půjv uklízejí. Kdyby to bylo naopak, tak je to. Buďte si jist. Pane Muňka, nespěte.